She's not your real sister. What she da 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 chi? Hello, hello. Hello. I know. I said. Svátky, šťastný, veselý. Tak, to na Vánoce, na nový rok. Vánoce už mají za sebou, takže nový rok. Žádné peníze, jenom zdraví. Se jdeme na peníze. Ani štěstí. Peníze jsou dost, my jsme málo. A hodně štěstí a zdraví vám přeju na Vánoce, abyste k 60. rokám se držela, aby byla zdravá. No, hodně štěstí. Já vám že tam máš bábu, máš to vety. Jo, já si myslím, že to je veselý svátky, abyste se všichni měli dobře. Do iPhoneu. Do Anglie. Milado, pozdrav hezky stejnu do Anglie. Jakýho? Gejtu. Čau Gejtu, teda straight on after 20 years. Máš ty tu milošku. Everyone! Co oni to mají na zubech? Já furt koukám, že to něco má na zubech. Straight on 20 milionů diamond. Já vás to půjde, hop, hop. Tady hraje písničky, to paru ono jdu.